Soniečko už vychodí. Víte, potřeboval bych s ní ještě jednou mluvit. Stop, jsi hluchej! Nejde mi to, Majku, nemůžu se soustředit. Ty to vůbec nechápeš, tohle dělat nemůžu. Tak si... Asi moc pracuji. Nechci vás mít znovu v nemocnici. Doktore, co tady děláte? Já už jsem přece úplně zdravá. Měla bys nevědět, že... 333 stříbrných stříkaček. Zabudujeme na 609 a 6 jedniček. Jsme tu tři. Zavolej tři jedničky a tři nuly. Chci každý jen 111, 6, 6, 6. 7, 7, 7. Pojď spát. Otci, můžeš mi zaspívat uspávánku? Yeah, now.